mikrofonu trenér Českých Budějovic. Opět velmi vyrovnané utkání, kde se vlastně v podstatě to mohlo zlomit na kteroukoliv stranu. Jak jsi to viděl ty, ten zápas druhý? Za mě hodně podobný průběh jako včera. Myslím, že my jsme dneska co od ofenzívy byli lepší. Rozdíl mezi náma minimálně v těchto dvou zápasech byl ten, že Ústí potřebuje na jeden gól jednu pološanci a my na jeden gól tři vyložený. No. Tam bych řekl, že byl ten největší rozdíl, proč jsme dneska nezvítězili. Co budou muset Budějovice zlepšit, aby vrátili sérii do Ústí? No tak určitě tu produktivitu, no, tak máme na to týden. Ne, tak nás to trápí jako celou sezónu, to víme, my toho moc jako zlepšit nemůžeme. Já si myslím, že my jsme tady odehráli dva fantastické zápasy a rozhodně se nemáme na co stydět. A říkám, jediný rozdíl mezi náma dneska byl ten, že Ústí bylo produktivnější. Díky a šťastný čas. Taky díky. Dominik Hrabě je nejlepší hráč domácích. Dominikuju, jak ty jsi užil včerejší samostatný nájezdy, máš je rád i vlastně dneska si jeden chytil. Připravoval jsi nějak speciálně na ty samostatný nájezdy? Tak já si celkově na nájezdy relativně věřím. Myslím si, že v té brance jsem takový jako hbitej, takže tomu hráči to jakoby moc neusnadňuju. Navíc minulý víkend jsem chytil ještě na střídavý v Olomouci, kde jsme taky došli do nájezdu. Takže bych řekl, že už jsem jako relativně v nájezdech jako připravený, odzkoušený v tomhle playoff, takže nepřipravoval jsem se, ale věřím si na ně. V čem jsi viděl největší rozdíl florbalu Ústí včera, florbalu Ústí dneska z pozice brankáře? Tak včera jsme nechytli ten začátek toho zápasu, vypadalo to, jako bychom všichni den předtím prozkoumávali smrdutý kanalizace. Ale dneska jsme to odchytili hned od startu, včera jsme měli dobrou regé a myslím, že to šlo i znát, že jsme byli dneska lepším týmem na palubovce. Gratuluju. Díky. U mikrofonu nejlepší hráč hostí Martin Hanousek. Martine, jak ty jsi viděl tyhle dva zápasy v sobotu? Těch střel obecně bylo méně, dneska zase na druhou stranu brankáři měli co dělat. Tak v čem ty jsi viděl největší rozdíl mezi sobotou a nedělí? Tak největší rozdíl, řekl bych, že v sobotu to bylo hodně svázaný taktikou a tím, že nikdo nechce udělat tu první chybu. Dneska už se to trošku otevřelo dopředu, my jsme chtěli hrát líp ofenzivně než v sobotu, což si myslím, že se nám povedlo a v tomhle tom vidím ten největší rozdíl. Sobotu rozhodovali samostatné nájezdy, jak brankáři mají rádi tuhle dovednostní disciplínu? Já se na ní vždycky těším, ačkoliv mi to teda v sobotu moc nevyšlo, tak jsem se na to těšil, připravoval jsem se na to v hlavě, tak jako překvapili mě kluci, že většinou stříleli z Ústí, že to byla taková rychlá klička do forehandu a hned zakončení, takže to mě překvapili, ale jinak jsem se na to jako těšil. No. Díky. Díky. Láďa Trčka, trenér domácích. Láďo, vedeme po domácím víkendu 2-0 na zápasy, takže s tím určitě může být spokojenost. Ale jak jsi byl spokojený s dnešní hrou? Tak určitě hraje se na body a vedeme 2-0, takže s tím samozřejmě spokojenost. S hrou dnešní určitě větší spokojenost než včera. Myslím si, že dvě třetiny jsme byli o kousek lepším týmem, projevilo se to i na skóre. Ve třetí třetině myslím si, že Budějovice jakoby zapnuli pod tíhou toho výsledku a bylo to složitější, několikrát nás podržel golman, ale zvládli jsme to a vedeme 2-0, ale určitě lepší výkon od nás než včera, především v osobních soubojích a v nějaký té rychlosti, ale samozřejmě nespokojenost tam je s určitými věcmi. Hodně rozhodovali i budějovické přesilové hry, ať už včera i dnes vlastně během půl minuty byl vstřelen vždycky gól. Připravoval se nějak pak speciálně po včerejšku, když jim vlastně vycházeli, dneska tam bylo poměrně dost vyloučení z naší strany, tak říkali jste si něco k tomu jako speciálně?
Úplně asi ne, jako včera jsme inkasovali ten jeden gól, ale to bylo z odraženého balonu, kdy jsme to vlastně měli pokrytý a byla tam dorážka, takže včera to nebyla nějaká chyba. Dneska prostřelený blok, prostě to tam spadlo, ale pak jsme dvě oslabení odehráli dobře, takže to a nějak speciálně jsme to neřešili. Ale i tak mi přišlo, že v podstatě hodně těch faulů, kromě asi jednoho, která byla taková, řekněme, závora klasická, tak byly ať už útočný, potažmo poměrně jakoby zbytečný. Jak si vnímal ty tyhle fauly? Vnímal jsem je úplně přesně takhle, je tam dvojnásobná pokuta za to, bohužel, jo, je smutný, že to udělají třeba i nejzkušenější hráči, bohužel u nás, jo, to by si rozhodně neměli dovolit a faulovat někoho na útoční polovině, když z toho nehrozí nic, tak to je za mě prostě zbytečný, absolutně, takže souhlas tímhle a Budějovice se tomu vyvarovali, jak včera, tak dneska, hráli jsme jednu přesilovku a v tomhle určitě byl lepší. Díky a hodně štěstí, Budějovice. Díky.